Sponzory jezdeckého magazínu EquiTV jsou Equestrians, Prague Store and Club, krmiva Energies, kosmetika pro koně Farnam, Geloren výživa kloubů, Kamír vše pro farmu, jezdecký zpravodaj a web jezdci.cz. Vítejte při sledování dalšího pokračování jezdeckého magazínu EquiTV. Dnes vás zavedeme do Brna, kde jsme s kamerou sledovali úvodní meeting letošního ročníku českého skokového poháru. V první reportáži se podíváme na seriálové soutěže Amateur Tour, Czech Junior Cup a U25. No a v té druhé potom se podrobně podíváme na první velkou cenu letošního pohárového ročníku. Ve dnech 6. až 8. května odstartoval v jezdeckém areálu tělovýchovné jednoty Moravan v Brně ve Veří letošní 16. ročník českého skokového poháru, který je považován za domácí parkourovou extraligu. Podle jezdeckého kalendáře se měla konat první pohárová velká cena koncem dubna v Martinicích u Březnice. Záměr pořadatelů však překazilo počasí a tak se nakonec Brno stalo neplánovaně hostitelem zahajovacího kola. Rozpis závodů nabídl na pondělí 8. května všechny čtyři seriálové tury. Těmi jsou Amateur Tour, Junior Cup, kategorie U25 pro jezdce do 25 let a samozřejmě samotná velká cena, zařazená do českého skokového poháru. Do dílčího finále amatérské tury s překážkami do 110 cm postoupilo z kvalifikací, které se konaly v předešlých dvou soutěžních dnech, celkem 24 dvojic. A protože se desítce z nich podařilo zajet základní parkour bez trestných bodů, rozhodlo o vítězi rozeskakování. V bezkonkurenčně nejlepším čase ze všech startujících projel jeho cílem Pavel Ivány s koněm Dancer 2, jenže jediné schození ho nakonec odsunulo až na 7. příčku. Loňská vítězka této soutěže Veronika Kučínská v sedleklisny jménem Papája si i letos počínala velmi dobře. Po čistém základním kole postoupila do rozhodující části, v níž opět nechybovala. Dosažený čas jí tentokrát stačil na druhou příčku. Vítězkou prvního dílčího amatérského finále se stala Alžběta Ducká v sedle Kajry. Její jízda v rozeskakování byla bezchybná a zároveň nejrychlejší z dvojic, které nezváhaly. Alžběta Ducká vítězkou prvního finále Amateur Tour v rámci letošního pohárového ročníku, takže první dojmy z Brna. Moc se mi tu líbí, jezdím sem od té doby, co závodím Amateur Tour každý rok a je to prostě nejlepší tady. Alžběta Ducká je tak po brněnském kole ve vedení bodování Amateur Tour. Druhá je Veronika Kučínská a třetí místo drží Markéta Vaňková. Po amatérské tůře přišel na řadu seriál určený pro nadějné juniorské jezdce Czech Junior Cup. Tato dílčí finálová soutěž se jela jako handicap podle věku soutěžících na překážkách do 120 až do 125 cm a na její start se postavilo 19 dvojic, které vzešly z víkendových kvalifikací. Po 10 bezchybných výkonech v základní části přišlo ke slovu opět rozeskakování. Pátá v něm dojela loni vítězná dvojice Vanda Tnějová a Julien Taurus-Trans. Ta se v druhé jízdě nevyhnula jedné chybě. Ostatní junioři už nechybovali. Čtvrté místo vynesla čistá jízda s časem 36,94 sekundy Kateřině Svěrákové z Arven. O více než 2 sekundy rychlejší byla Veronika Kolářová v sedle Drahouška od Ujezda, což jí stačilo na třetí příčku. Druhý nejlepší výkon předvedla v rozeskakování Mariana Michlíčková s koněm Doreto. Vítězkou se po suverénní jízdě stala Denisa Menšíková s Eliotem, která projela cílem bez chyb na překážkách v nepřekonatelném čase 32,32 sekundy. Dnešní brněnské finále, jaké bylo? Já si myslím, že parkour byl dobrý, mě vyhovoval. Pár skoků bylo, že to úplně nevyšlo, ale myslím si, že v pohodě úplně. Denisa Menšíková se po prvním kole juniorské tury ujala vedení v průběžném bodování ve starší věkové kategorii od 16 do 18 let. V mladší skupině jezdců ve věku od 12 do 15 let drží pozici číslo 1 Mariana Michlíčková. Pondělní program Českého skokového poháru v Brně ve Veří nabídl i soutěž vypsanou pro jezdce ve věku do 25 let, takzvanou U25, jejíž překážky dosávaly výšky do 135 cm. Rovněž v této tůře nakonec rozhodovalo o prvních bodech do seriálového žebříčku rozeskakování.
Jedné chyby jistě litoval Václav Staněk, který by jinak s koněm Green Squidam díky výbornému času zvítězil. Takto se musel spokojit s pátým místem. Na bronzový stupínek vystoupala Alžběta Vojtková s Kapou, která po základní části nechybovala ani v rozeskakování. To dokončila v čase 37,7 sekundy. Jen o 0,3 rychlejší byla rovněž bezchybná Kateřina Malková v sedle Dediče a dojela si tak pro druhé místo. Vítězkou se po dvou čistých jízdách stala Kateřina Kubrická s Klisnou Šejnou 1, která dokončila rozeskakování v čase o více než 2 sekundy kratším než druhá Kateřina Málková. Série U25 zná svého prvního letošního vítěze a tím je Kateřina Kubrická. První pocit. Je to super, je to úžasné, protože jsou to první závody a samozřejmě jsem to nečekala. Brněnská arena je specifická svým prostředím, jak hodně vyhovuje vám a vašim koním? Vyhovuje mi, mám to tady hrozně moc ráda, je to spíš jako citově. O pracoviště mi přijde trošku hlubší, ale když se přijde na parkour, tak je to v pohodě. Kolbiště je adekvátní. První místo bodování série U25 tedy drží po úvodním kole Kateřina Kubrická. Na druhém místě je Kateřina Málková, před třetí Alžbětou Vojtkovou. Vítěze a poražené seriálových soutěží už známe a dříve, než se podíváme na velkou cenu, tak pro vás máme malý kvíz. Hlavní soutěž zahajovacích závodů Českého skokového poháru 2017 Falton Velká cena Brna byla postavená na překážkách do 145 cm a byla vypsaná jako soutěž z finále pro 10 nejlepších dvojic. V našem souhrnu se podíváme právě na tento napínavý vrchol, v němž se bojovalo o příčky nejvyšší. Jako první vstupovala do kolbiště k finálovému parkouru v sedle Klisny Adély Denisa Stránská, kterou má jistě většina příznivců parkourového skákání v čerstvé paměti ještě s příjmením Bittnerová. Jezdkyně patřila k těm jezdcům, kteří se do rozhodující části probojovali s dvěma koňmi. S Adélou si přinášela z první jízdy 4 trestné body, v druhé jízdě už nechybovala a dokončila v čase 52,2 sekundy. Stejný vývoj měly i jízdy Marka Kluse s Karizonem. V základním kole inkasoval 4 trestné body, ke kterým už ve finále nepřidal žádný. Důležitý finálový čas měl o bezmála 4 sekundy rychlejší než zahajující dvojice. Chybu z první části soutěže měl na kontě také loňský vítěz Velké ceny Brna Jan Štětina, který sedlal hřebce Verdiho S. Jenže na podruhé schodil ještě další dvě překážky a jeho konečný výsledek tak měl hodnotu 12 trestných bodů. Šanci na nejvyšší příčku ztratil ve finále Patrik Majer. Ten přicházel s kaliberem do kolbiště zatížen penalizací za jedno schození, jenže v druhé jízdě k ní přidal dalších 12 trestných bodů. Prvním soutěžícím, kterému se podařilo překonat oba parkury Velké ceny bez zaváhání, byl Jiří Skřivan v sedle Flying Star. S dosaženým časem těsně pod hranicí 50 sekund se ujal vedení. Jenže hned následující dvojice ho o jeho pozici připravila. Zdeněk Žíla s Biloušem Dominkou B dokončil po čistém základním kole bez schození i finále a navíc ve výborném čase 45,58 sekundy. Denisa Stránská s Vanesou nemohla Zdeňka Žílu ohrozit, protože už z první jízdy si přinášela jednu chybu. Také na podruhé schodila jednu překážku a její celkový výsledek tak činil 8 trestných bodů. Nakonec skončila osmá. Marek Klus s druhým ze svých koní Kvajdem dokončil obě části bez zaváhání. Rozhodující tak byl dosažený čas ve finále. Ten měl hodnotu 47,74 sekundy. Na průběžném prvním místě tak byl stále Zdeněk Žíla s Dominkou. Dvojice Klus a Kvajt se zařadila za ně. Dalším, kdo mohl dvojici z první příčky sesadit, byl Ladislav Vachutka v sedle Klisny Taktiky. Také on přicházel do parkouru s nulou z první jízdy a udržel si ji i po projetí cílem finále. Jeho čas měl však hodnotu téměř 49 sekund, což v danou chvíli znamenalo průběžné třetí místo. Věděli,
Posledním jezdcem, který mohl zamíchat pořadím na špičce výsledkové listiny, byl Ondřej Zvára, který do Brna dorazil den po návratu z mezinárodních závodů CSIO v Linci, kde závodil v Poháru národů za reprezentační tým České republiky. Ve finále brněnské velké ceny se představil s Nědákem Čakolánem a rozhodně s ním nezvolil jízdu takzvaně na jistotu. Parkour absolvoval ve vysokém tempu, čemuž odpovídal i čas 45,49 sekundy, který by stačil na vítězství. Jenže přišla chyba, která zmařila šance a Ondřej Zváru s Čakolánem odsunula až na pátou příčku. Vítězem se tak stal Zdeněk Žíla v sedle hřebce Domínky B, před druhým Markem Kusem a třetím Ladislavem Vachutkou. Stejné pořadí je tak i po prvním kole v žebříčku Českého skokového poháru. Prvním příčku drží z 15 body Zdeněk Žíla, druhý Marek Klus má 12 bodů a na třetím místě je Ladislav Vachutka s 10 body. Po slavnostním dekorování jsme samozřejmě vítěze brněnské velké ceny požádali o krátký rozhovor. Velmi příjemná po tímto brněnským meetingem začala už včera vítězstvím v poslední soutěži v jednohvězdovém ST a pokračovalo to i dnes ve velké ceně. Kdybychom porovnali včerejší a dnešní výkon. Tak včera to bylo vyloženě jenom na rozeskákání, že to bylo dvoufázový, tak ten první část parkouru se dala jít klidně a potom vlastně dva obraty, které mě pomohly k tomu, že jsem vyhrál. On je drobonkej, je malej, ale strašně rychle se točí, ale je v tomhle tom šílený bojovník, takže on ten čas nažene, ani nemusí nikde spěchat, nemá extrémně dlouhý svalový skok, ale všude se vejde a dneska to vlastně i tak ukázal. Dnes 5 bezchybných základní části, ale skvělá konkurence. Ondřej Zvára, Jiří Skřivan, Marek Klus, Láďa Vachutka. Určitě jako perfektní výkony. Myslím si, že Bertík nás vůbec nešetřil. Co se týče mír, tak byly postaveny, bylo to doopravdy na plných mírách. Parkour nebyl ale zas tak technicky obtížný, ale je teprve jaro, začínají všichni, takže si myslím, že to Bertík odhadl úplně skvěle. A ty výsledky tomu tak odpovídají. Pokud se chcete podívat na neskrácený záznam Falton Velké ceny Brna i předešlých soutěží zařazených do rámcových seriálů Českého skokového poháru, pak neváhejte a klikněte na adresu www.equitv.cz. I tento týden můžete s jezdeckým magazínem EquiTV soutěžit o nákup za 500 Kč v e-shopu Bukefalos. Stačí se zaregistrovat na webu www.jezdeckýmagazín.cz k odběru novinek o nových dílech našeho pořadu. Všichni registrovaní uživatelé od nás každý týden obdrží prostřednictvím e-mailu jednoduchou soutěžní otázku. Odpověď na ní se dozvíte také z aktuálního dílu jezdeckého magazínu. Ten, kdo odpoví správně jako 10. v pořadí, obdrží od nás zmíněnou výherní poukázku. Neváhejte tedy a hned teď se přihlaste na www.jezdeckýmagazín.cz. Na stejné adrese najdete také jména výherců z předešlých soutěží. Jezdecká sezóna je v plném proudu, roztočila se i kola 16. ročníku Českého skokového poháru a my pro vás máme pozvánky na jezdecké akce následujících dní. V neděli 14. května se můžete zajet podívat do Hradištka u Sadské. Dva týdny před tamním kolem Českého skokového poháru se uskuteční závody zařazené do série Champions Tour 2017. Třídenní meeting vyvrcholí soutěžní kategorii Top Ten Cup na výšce překážek 135 cm. Ještě o 10 cm vyšší překážky budou mít účastníci hlavní soutěže květnové tour v Hořovicích na Berounsku, kam se chystáme podívat i s naší kamerou. Závodů se bude účastnit před odjezdem na další meeting Global Champions League v Madridu i náš přední parkourový jezdec Aleš Opatrný. Kromě sestřihu toho nejzajímavějšího ze skokových závodů v Hořovicích se můžete v příštím díle jezdeckého magazínu EquiTV těšit na reportáž z vozatajských závodů v Němčicích na Kolínsku, které nabídly zcela nový model soutěží v této atraktivní jezdecké disciplíně. Nezapomeňte si tedy náš pořad zapnout i v následujícím týdnu v pravidelných časech na tradičních televizních i internetových kanálech. Na viděnou! Sponzory jezdeckého magazínu EquiTV jsou Equestrians, Prague Store and Club, Krmiva Energies, kosmetika pro koně Farnam, Geloren výživa kloubů, Kamír vše pro farmu, jezdecký zpravodaj a web jezdci.cz.